Dobré odpoledne, vítám vás na naší školní besídce. Celý letošní školní rok nás provází projekt Rok profesí a tak jsme už měli u nás záchranáře, oděvní návrhářku, zubní hygienistu, policistu. A některé profese nás provedou naší školní besídkou. Přeji vám hezkou zábavu. Tady je číšník, hasič, truhlář a ten, kdo dělá s elektřinou, je elektrikář a tady je cukrář, řezník, zpěvák a ten, kdo řeší všechny případy, je policajt, ta chodí pomale, ta češe účesy, ta píchá injekce, ta vaří obědy, ten umí to a ten zas tohle a všichni dohromady udělají moc. Každý má své povolání, práci čili zaměstnání. Jeden třeba dobře vaří, jinému se v hudbě daří. Další dobře sportuje, jiný moři holduje. Jeden učí malé děti, jiný zase mete smetí. Někdo třeba lidi léčí, další umí spoustu řečí. Kuchař je umělec a psycholog a strateg, šibne mísy chytře vnácí do šarvátu. Má v rukou argumenty, které přesvědčí, tedy hned a bez řečí. Kuchař je umělec a psycholog a koumec, u stolu každá naše krampota má svou mes. Vaření je také věda, tři šekrčí bez oběda. Kuchařky se proto snaží vaří, dusí pečou smaží. Pláce, ho z ústesty z restaurace, tam se pane naběhá, zvláště době oběda. Zlý strom na světě, hledej si sám, truhlář ti spočte letokruhy, červotoč v parketě sok, nebo rám plevel, co mívá kořen tuhý, plevel, co mívá kořen jak já. Spili do lesa si dřevo, pak ho musí hoblovat, měřit vlevo, měřit vpravo, aby bylo akorát. Kusy spojí dohromady, práce to je víc než půl, přidám nohy a už tady stojí nový krásný stůl. Byl to ten slavný den, kdy nám byl zaveden elektrický proud. Byl to ten slavný den, kdy nám byl zaveden elektrický proud. Střídavý, silný elektrický proud. Střídavý, zkrátka elektrický proud. Elektřinou plačuje, pojistky nám schvaluje a přišlo z elektřiny třeba už na to vteřiny. Měla vlasy smůlotný, ráno přistoupila k oknu, vlasy smůlotný a na nic více myslela, Někdo ještě dokroutí, že si vlasy kulbou kroutí, nasuší si vlasy pevný, nýbrž jen tak na tlamenem, jednou vlasy seže hlasy, tím pádem je konec krásy, když přistoupí ráno k oknu, nemá vlasy samou loknu, To je pěkné volání, dámy, slečny, kluci, páni. Jednou za čas jdou asi
odstříhat se, zkrášit vlasy. Máma teda slečně práci zkrátit, přelit ondulaci. Táta ten je za chvilinku učesaný na pěšinku a pak ještě zavolá, kuka, vemte do hola. Všichni víme dozajista, kdo je to pan policista. Pomáhá a tak chrání, zloděj v loupeži brání. Hlavně v noci, když uspíš. Rychlost velkou pokutuje, u havárky prvníkuje. Zjistí, kdo udělal škodu, před školou je u přechodu. Policista, však to víš. Jestli s Tatrou, jestli třepříkem na červenou, jestli se smíchem, toho bych se nikdy nenadal. 5 let jsem se učil hasičem, jezdit sňobnou, chodit s dýchačem, hasit domy byl můj ideál. Když se někdy ozve hoří, když sirény houkají, hasiči hned se svým autem za požárem spěchají. Oheň hasí proudem vody, co jen stříká zadice, a tě co nejméně škody odváží jsou velice. Příteli, chvátej SOS, ať jsem i zítra, čím jsem dnes. Z pamětí hymne, rány mé, co nejdřív. Příteli, chvátej, píšu vzkaz, dej mi, co ztrácím, dej mi čas. Pak mi víru mou, lásku mám, a to nejvíc. Sestřička má v ordinaci někdy s dětmi těžkou práci. Když jim píchá i nechci, mě řeští někdo vnuka. Slyšeli jste toho kluka, který křičel já nechci. Ona ale řekne vlídně, neboj se, jen pošeť klidně, píchnu míň než včelička. Příště se tak nebojíte, protože už dobře víte, je tam hodná sestřička. Světa kraj za láskou svou, nejednu překonal jsem vůli zlou. Ano, je princezna, ta jistě rozezná, že jí mám vážně rád. A v jeho blízkosti se náhle zdá, že létat v oblacích se málem dá. Dát ruku na ruku, netřeba záruku, jeho se přece nelze vůbec bát. Oslava veliká a tu se chystá, a buchet je spousta, lahodná sousta. Ať naše láska je vždy stejný čistá a pevná jako brány brán. Hezká jako obrázek a zábavná, a píchu princeze tak málo zná. Vyrostla v dostatku, jak volka ze statku, umí za práci brát. Konečně kluk, co o mě zájem má, přitažlivost je jistě vzájem dá. A srdce z rubínu má barvu po vínu, starý královému vždy má jej dáme. Ta naše dvojice je překvapivá a v našich známek teká na zámek. Je trasa, která nikdy krátce trvá a já ji dobře láskou znám. Oslava veliká a už se chystá a buchet je spousta, lahodná sousta. Ať naše láska je vždy stejný čistá a pevná jako brány trán.
Tak co s tebou? To víš, k vaření nemohu tě vzít, moje drahá. Nemůžete? A proč? I zdá se mi, že, abych to tak řekl, že jsi tak trochu ušpudlaná. Ukaž ruce. Všechna čest a chvála čisté. Tedy dovolíte, pane, abych u vás mohla pracovat? A ten pláštík, no, jak bych to měl říct? Nelíbí se vám? Je čistý jako sklo. Sahněte si na něj. Bílou rukavici. Čistý. To jsi mi tedy děvče nelhalo. To víš, naše lid se také zmýlit může. Z čeho je ten pláštík? Z čeho? No z myší kůže. Z myší, to se zřídka slyší. Říkáš, z myší? Ano, z myší. Ach, z myší. No víš co? Já tě přijmu. Zrovna se to hodí. A nejdřív s tajzankem pustíš do nádoby. Ahoj. Já jsem starší kuchtík Janek, jak mám tobě říkat? Nemám žádné jméno. Říkej mi, jak chceš. Musím přemýšlet o tom trošičku. Tu máš zástěru. Máš hlad? Díky, ty si vezmi taky. V uzlíku mi zbyly buchty s mákem. Buchty, zvyk jsem si na jídla vybraná. A jíst buchty to mě zprosté připadá. Aspoň ochutnej, dober si bez váhání. Ach, myší kožíšku, ach, to je pochutnání. Musím říct, že takhle dobrou věc jsem ještě nepoznal. A přitom mám jazyk chlupatější než mnohý princ a mnohý král. Rychle všechno do pořádku. Princ prochází zámkem a vařečku mi podej. Princem přijde. A se schovej, tu větší. Tak zalez. Rychle, princ už jde. Seřadit. Buď zdrav, kuchaři, buďte všichni zdraví. Když jsem byl malý, tajně do kuchyně chodil jsem. Pěkně jsme si spolu popovídali. A ty jsi mi dával z ní slízat krém. Prosím, princi, jasný princi, smím-li být tak smělý. Je pravda, že se oženíte brzy? Kuchaři, jsi dotěrný a drzí. Možná, že dnes večer na slavnosti vyberu si svou ženu a tvou paní. Ať je hodná, ať má vlídná slova, ať je hezká, ať se ho schová. Co to říká? Nic jen povídám, ať je hezká, ať zůstane tam. Kde má zůstat? Co si člověk povídá? Ať je hodná, ať vás věrně miluje, ať zůstane tam na okošklivá. To je drzost. Chtěl jsem říci, Půjdeš před soud. Jen ho nechte být, je hodný, jen potřebuje klid. Třešičku si mu to v hlavě plete.
Princi, před vámi váš kuchař se tu uklání. Přivedli si své pomocníky. Ano, vrchní kuchtík Janek zde a pak kuchtička tu je. Jak pak tady se jmenuje? Nijak. Neznáš její jméno? Já bych vám, princi, řekl, Ty mlč. ona jméno nemá, tak jsem pro ní vymyslel jméno Myší Kožíšek. A jestli pak na ně slyší. Slyší, její kožíšek je opravdu šitý z myší. A kdo vařil polévku? Já. A ona přitom byla? Nebyla jen. Pověz rychle. Jen mi trochu přisolila. Jasný, Princi, odpuste ji, opravdu je bez viny. Nechcete ji přeci vyhnat. Pro ten chloupek jediný. Chloupek? Je to ale drzý chlap. Smím ho princi potrestat? Jaký chloupek? Myší chloupek, co jí do polévky spad. Všecko se ti v hlavě plete. Raději už odejděte. Princ jak čertů posílá. Jděte, jděte. Zůstane tu dívka, co polévku solila. Milosti! Jdi už, kuchaříku. Naskuhral se z dosyta. Jasný princ se na vás zlobí. A teď vám to spočítá. Jasný princi, tady stojím. Nyní vneste svůj soud. Já bych paní před vámi chtěl na kolenou pokleknout. Neskrývejte už svou hvězdu, odložte své přestrojení, své jméno povězte mi. Já vás, paní, budu do smrti milovat a ctít, to vám na čest slibuji. Já si vás však, milí princi, nemohu nesmím vzít, i když vás tak miluji. Najdete si jinou ženu, bude vás mít jistě ráda. Jirálka si svět přijel princi pro princeznu jménem Vlada. Byla to na slavnosti, tak to ještě musí být. Přijmu králeka ze světa, chtěl bych si s ním promluvit. Já, Kazis je častý, z boží vůle král, mocný panovník a hlava pomazaná, zdravím vznešeného prince Radovana. Buďte zdrav, králi, co jste nám přijel říci? Přišel jsem si k vám pro jednu uprchlici jménem Lada. Vydejte mi Ladu, prince Radovane, je mou svatbaňkou a ženou mou se stane. Jinak... Chcete vyhrožovat králi? Jak se zdá, vaše snoubenka? Tou snoubenkou jsem já. Je to pravda, králi. Přijal jste můj slib. Tady stojím. Chcete si mě vzít? Kdo jste? Lada, králi, což mě neznáte? Vysmívá se mi to děvče proklaté. Nechcete mě tedy? Nechci. To jsem ráda. Kdo jste vůbec? Už jsem řekla, Lada. Pojedete se mnou. Vždyť jste se mě zřekl. Nepoznal jsem vás, byl jsem blavý. Však, co tu děláte? Co? Mý nádobí. Nádobí? Nevěříte? Můj pán vám to dokáže. Zavolejte prosím i hned kuchaře. Zavolejte kuchaře. Kuchaři, jste vám před prince. Zde? Nyní se to uvidí. Kde je toto děvče? Slouží v kuchyni. Jak se jmenuje a co bys o ní řekl? Říkáme jí jenom Myší Kožíšek. Myší Kožíšek? A dobře slouží ti? Dobře, když je talíř od ní čistě umytý, bleskne se jak slunce. Pěkně čistěnký je. Že se nestydíte. Zač, že dobře neje? Hlubče, víš, kde je ta služka tvá? Hodné děvče. Osle, je to princezna. Princezna? Tak, řekl jsem to právě. Jednomu z nás to přeskočilo v hlavě. Nevím, co ten člověk povídá. Říkám, hodná je jen trochu ošklivá. Ne, mýlíš se, ošklivá není. Svatá paní, milost, odpuštění. Princezno, teď vysmíváte sami. A vy, princi, jste mi snoubenku mou vzal. Vraťte jí, sit s válkou zničím vaší zemi. Já, Kazis je častý, z boží vůle král, přivedu sem vojska v plné zbroji, pod kopyty koní, zhyne vaše zem. Mlčte, králi, možná jinde se vás bojí, ale tady už se vás nelekne. Paní milá, pěkně prosím, odpuste mě. Byl jsi vždycky hodný ke mně. Nemám, co bych odpustila. Řekl jsem, že jste ošklivá. Odpuste mi, paní má. No, mýlil ses trošičku, ale že jsi byl kam nehodný, za to udělím ti řád nižšího kožíšku. Vstaň. Děkuju vám, paní má. Teď budu mít řády 2.
děkuji za váš výkon, byli jste fakt skvělí. Mám zase radost. A teď už teda nás čeká jenom to vysvědčení příští týden a ukončíme první pololetí a můžeme se pustit do další práce. Takže děkuji a tleskám vám.